jako dnešní zápas, dá se nazvat zápas blbec teda z toho pohledu? Jednoznačně. Naše chyby nás potopily a jak říkáte, zápas blbec. Tak nějak myslím celkově, jako šance jste měli spoustu, nedávali na začátku, vlastně hned odvolaná penalta, tak jako neříkali jste si, že se vám tak trošku od začátku proti vám to spíklo všecko? Ne, to ne. Taková byla prostě situace a tak to rozhodčí posoudil a spíš ty naše chyby, to nás hrozně mrzí, tak to bohužel je. No takové chyby jako u vás není, to se vám nestává, tak jako a ty na jedno dvě, tak jestli to můžeš přiblížit, proč se to stalo, nebo jak jste to viděli na tom hřišti? Tak tu první, tam asi jsem u toho úplně nebyl vyloženě, ale prý se tam srazil někdo od nás s Hečisem, takže tak to bylo posouzené a ta moje chyba, já jsem špatně přečetl situaci a nechal jsem si ten balón hodně utéct a pak jsem ten balón honil na dlouhou nohu a netrefil jsem to, takže tam byla jednoznačně moje chyba a tam asi velice k tomu moc není co říct. Cítil jsi, že se s tím zápasem dá něco udělat, třeba i za toho stavu 1-0 to vypadalo, že jste měli pořádená, ale za toho stavu 2-0, když jste dostali druhý gol, mně přišlo, že vás to jako hodně složilo. Tak byly to takové rány z ničeho vždycky, takže myslím si, že nás to na chvilku vždycky přibrzdilo v tom našem výkonu, ale tlačili jsme se tam, bohužel jsme tam nedokázali nic do té brány dotlačit a jak říkám, hrozně nás to mrzí. Poprvé v sezóně byl u toho i trenér Svědík, tak jak jste vnímali ten jeho návrat? Tak on s náma byl, dá se říct tak, přes nějaké videa a tak dále. A samozřejmě ta změna tam je, když tam toho trenéra máme, cítíme to a bohužel jsme to nezvládli. On tady říkal během té tiskovky, vlastně, že během toho léčení si uvědomil, jako, že to zdraví třeba na prvním místě, tak jsem se chtěl zeptat, jestli to třeba nějak na něm projevilo, že třeba nebyl na vás teď třeba tak zlý, třeba uvozovka, jak bývá. Byl stejný jako pořád. Děkuju. Já ještě možná tvojí chybě neměl z hlavy i to, že toho hráče mohl potáhnout za dres, nebo nějak jako něco nějak jinak to řešit ještě? Neměl. Tam už věřil jsem Milanovi, že to ještě zahasí za mě a nebo tam byl takový prostě zkrát, nechal jsem si to utéct ten balón a pak už jsem to honil, ale ještě jsem věřil Milanovi, bohužel to nevyšlo. Na Baníku a dneska začátek nebo prvních 30 minut velmi dobrých, což je oproti loňsku trošku změna, tak chodíte do těch zápasů třeba víc nabuzení nebo v čem vidíš ten rozdíl? Nevím, čím to je, ale cítíme to, že ten tlak ze začátku máme vždycky velký, ale teď se nám ty dva zápasy to nepodařilo zužitkovat gólem a potom se to prostě těžko honí dál a dál a tlačí ta kára před náma, takže když budeme mít takové začátky a využijeme toho, budeme vést 1-2-0, tak to bude samozřejmě lepší, líp se nám bude hrát, ale potom dostáváme prakticky sami sebe pod tlak, že je to pořád 0-0, nebo dneska bohužel 0-1 ten poločas a i prostě je na čem pořád pracovat. Dneska bylo několik změn v sestavě, tak byly k lepšímu podle tebe, hlavně v ofenzivě? Tak hodnotit výkony hráčů, to je tady trenér, ne já.